Durňa, kde se hoši berete? Tak, kostlivci jsou docela agresivní. No. Dobrý. Tak tady asi nemám bait, ne, asi určitě. Že to je slepá ulice. A má ten červený, poslední. Ale tam jsem se dostal přece, ne? Jo, tudy. Ne? Hele. Tady je místo nalezeno. Dobře. Moc peněz teda nemám. Doktor. O, beru. To. Plus 30 dalších hápek, to už mám koupený. Sompai. Tak ale teďka kudy, že jo? Tady jsou dvěře. Už mám 150 hápek, paráda. No jo. Tak já jsem se tam dostal. Tady to není. Tu prudili, tak tu musí být cesta, že jo? Jenom sem. Jo. Já vím, že mám jeden krystal. A už se můžu, hej. Teď tím to nešlo. Klíče ode všeho. To je jenom budova k ničemu. Musí být cesta někde tam. Jedna. Tak kudy se tam dostanu? A jaký nic? Jde dolů, nahoru. A tady. Dobrý. Right, weird mannequin, ghost, robot thing. Time to dance. Did you want that to sound tough? It didn't. Did you want that to sound annoying? Nailed it. Thank you. Oh, that's okay. Oh, catchy, taky děkuju. Další prachy. Ježiš, kde to je? Tady, tady. Jehelníček, hej. Tak proč tam nemůžu projít?
Normálně bych tam prošel ve skutečnosti, hej. Lékárna. Jsou nějaký rituály. Je tady nějaký secret. Nic. Něco tu poletuje. A? Dobrý, mám dva krystaly. Tak to je v poweru. Healování. Reflex. To mám, mám. A i odsaď už mám všecko. Protekce. Jo. Blokace všeho typu. Útoku nebo tak nějak. Dobrá. Byly ještě schody nahoru, ne? Bing bong. Uh-oh. Je tu zas. A já si zechnu. Durník. Já nemám snad ani náboje, že? Je rozstříkaj. No nemám nic. Do prdelky na fialky. To ještě nějaký hápka, ty jo. Dělej! Jop. Ne, už se mi to zase drblo, hej. Nemůžu nic zas. To už je po druhý. Se vzdává, no. Tak jo. Jelej. Kurník. Tak. Hold musím ukládat, no.
Čekaj, to můžu si koupit nějaký nějaký náboje zase. Ne, katanu nechci. Taky nechci. No, něco mám, no, můžu to koupit. Je, trefím ho odsaď. Pěkný headshot. Kurník! Tak se hejbej chvíli, jinde. Když se do něj nemůžete trefit. Zase. Čem se to tady? Konečně. Sice na dva, no ale co. Jo. Takže teďka můžu nahoru, hej. Jasně. A tam je další překvapko. Nádhera. She's a whisperer. Whisperer? A puppet. She's animated by an ancient. In place of a heart, she has a memory engraved in her. That's fucked up. Actually, it's quite clever. No creature from the shadow can even hold it of its own body. Jo, ne, říkej. Že s touhle se budu bojovat, hej. They can touch it. They're from the shadow, but they aren't technically alive. Aha. Dobře. Here we go. Dej to sem, to nebude jen tak. Okay. Jo. Easy now. Dobře, to bude jednoduchý. To bude jednoduchý. Finally. Konečně. Lepší katana. Nebo vylepšení katany, hej. Počkej, co s tím? Tak to jsem nečekal. I thought the ancients were eternal. That I, like you, was beyond change. But then I saw you for the first time. And you looked for pity in my eyes. To my amazement, you almost found it. That memory has haunted me ever since. Still, your crying eyes nourished the realm with rain. Until Sin climbed to your temple. Chalice in hand. Forgive me, sister. I did not foresee his treachery. Thanks to his poison cup. Jo, otrávili jeho sestru. Though not the way I would have liked. Zing's poison took you away. And with you,
the ring. I took his head for him, followed my orders, and I believed them just. Still, you slept, and the rain withered in mourning. I thought that I was beyond change. But now, I sacrifice my memories of you. To je ona, co jí teďka kuchnul. Krev, ocel, obrazy. Tak jo, vážení, já tady vypnu něco. To tam celou dobu. Takže hej, jak dlouho jsem to hrál, kde pak je čas? Hodinu, tohle bylo dost dlouhý, no plus asi dvě smrtě jsem tam měl. Tak se srovnej. Co mě čeká dál? Kapitola 6. Domov, sladký domov. Domové, sladký domové. Tak by to mohlo být taky. Where the hell are we? Is this? Holy crap. Is this the shadow realm? Home sweet home. Not looking so sweet right about now, though. How did we get here? My guess is when you destroyed that whisper, the memory sucked us through. But what the hell happened to this place? It's like everything just crumbled. Vítej v pekle. Was something right for ne, doma. Did I miss it? Whatever happened, you got yourself back home. But I'm not staying here. I didn't plan. Dobře, vrátit se domů, chápu-li to správně, a... A mám... Najít... Kid of Realm. Pojď, běž. A piece? So what? It doesn't work on its own? Not at its full ancient killing capacity, no. Oh, wonderful. Tak co mě to čeká? Byly dva. A obří sekera. Tak schválně, já se podívám na zbraně. Katana 1. Jo. Vylepšení. Tohle musím najít a tohle musím najít. Takže se to nedá koupit. Tady bude boss fight, ne? Vůbec bych se nedivil, hej. Mě tady bude prohánět nějaký turek se sekírou. To je mega OP. A co tady s tou dírkou? Zase něco bude strkat. Něco tu musím udělat, ale co? Aha. Tak to nevím. Já jsem si myslel, vážení, hej. Já jsem si to myslel, že to je boss fight. To je paráda teda. Jak se mám tomu bránit? Ty vole, tomu nic nedám. Wow.
Minotaurus. Jo, počkej, on tam mohle... Tamhle jsou nějaký slabý místa, hej. Jenom, jestli mám zbraně. Kurňa, ty pálíší laser. Hele, co to je? Dobře, šipky. Já nevím vůbec kam. To bylo těsný. Jo! Aha, jasně, tak to funguje, hej. Hej. Všech řátí. Náboje. Dělej, dělej, než mě tady hitne. Ježíš Maria. Au, au. Vím, co mám dělat už. Tak, jenže se musím tohoto. Musím dobrat zbraně. Tak už mu to sundám. Au. Hej. Nech mě! Čekaj, co? Jaký krystal? A žádnej nevidím. Stačím ani běhat. Hele. Už to praskne, ne? Dělej, hýluj. Jo. Utíkej, ale. Ne. Bych ti mohl vypálit oči. Tohle asi na tebe nefunguje, hej. Onem pod něj. Okej. Dobře, s tímhle aspoň běháš. A kde máš jaký krystal? Není to jen? A tamhle je ten krystal. Dělej.
Musí počkat vždycky, když je otevřený, má tam krystal. Ty vole. Pojď. Tak už co? Mimo naštvat. To je hodně nábojů, hej. Prdník. To mě vždycky tak sežere. Teď bude krystal, ne? Wow. Dělej, dej ho tam už. Jo. Kurňa, kde ho máš? Ono to vždycky přidá. Nech mě! No pojď! A zkusím proběhnout! Pojď. Dobře, ty jsi zdupnul, hej. Dělej! Dobrý, teďka mu to nic nebere. Tak teď... Já se tam nedostanu včas, hej. Kurník. Dobrý, pojď, odhal se. Musím sundat všechny krystaly, co má pod tím brněním. Já jsem moc blízko. To není dobrý. Akorát naštvávám. Se odhal. Ježi, on je proti... Tak pojď už. A? Aj dobrý, že nemůžeš chodit. Aha, můžeš.
To není tady k tomu nějaká hustá hudba, hej? Music.